Dobrý večer, vážení diváci, ještě jednou. Pojďme pokračovat v sobotních komentářích, tedy v mých zprávách komentářích. A ten první komentář budu věnovat události, která se minulý týden tak jako postupně rozhořela. No. Ona se vlastně rozhořívá už několik týdnů. průběhu března se konalo jednání na Pražském hradě, jo, který svolal prezident republiky a, a konalo se, nebo svoláno bylo proto, aby se diskutovalo o důchodové jako reformě. Důchodová reforma to je takový eufemismus pro to, jak měnit ty různé parametry důchodu, jo, z čeho by se měli počítat, kdy člověk má nárok na starobní důchod, kdy má nárok na, na sirotčí důchod, kdy má nárok na invalidní a jaký kategorie a tak a tak dále. Jo. A to, tohleto jednání sval prezident a pozval tam bez SPD všechny ty parlamentní strany, zcela, zcela jako celkem srozumitelným nápadem, že aby to vydrželo, tak se na to musí dohodnout všichni, jo, že když se na tom nedohodnou všichni a příště bude sestavovat vládu Andrej Babiš, tak to zase zrušej, což už se vlastně stalo Miroslavu Kalouskovi a Mirkovi Topolánkovi, který udělal jak ten druhý pilíř té důchodové reformy, ten spořící, akorát, akorát když nastoupil Bouslav Sobotka, kým zase zrušil. Tak tohle to jako nechtějí, aby se stalo znova, uh, tak se o tom chtěli domluvit. A nabralo to jako tragikomických rozměrů, jo. Protože prezident říkal, že se nám dohodli na tom, že v nějakém čase se bude zvedat jako věk podchodu do důchodu, na což hnutí ano, jako vehementně protestovalo, že s ničím takovým nesouhlasili. Hrad jako říkal, ha, vy chcete říct, že prezident republiky lže? Ha, my tady máme zápis, který jsme si z toho dělali a tam je napsáno v článku 4 nebo kde, že jste s tím vyjádřili nebo že jste nevyjádřili nesouhlas s tím konstatováním, že bude jako stoupat věk odchodu do důchodu. A oni říkají, vážený pane prezidente, vy si z nás děláte legraci. Vy jste nám poslali ten zápis, my jsme vám k němu napsali připomínky, že to takhle nepůjde. A vy jste nám řekli, že je to jedno, protože to slouží jenom pro interní jako potřeby, což je takový eufemismus, protože se to vytisne, udělají se do toho dvě díry a strčí se to do šanonu a zapadne na to prach. Jo. A vy to teď posíláte novinářům. To jste teda pěkný lotři. A hrad říká, ne, ne, ne. A teď se okolo toho strhla komická jako debata, jo. Marian Jurečka, Markéta Pekarová, Adamová říkají, tak a to tady to vidíte, jo oni jednou něco slíbí, pak to zase jako popřou, to je pěkná lumpárna. A já vlastně nevím, proč to říkají. Protože když nutí ano říká, že to neodsouhlasí, že to prostě nechtějí, tak je mě celkem vlastně jedno, co jako se dělo v tom březnu na tom hradě. Já nevím, já tam nebyl, že jo? Tak oni, jako každý, kdo tam byl, říká něco jiného. Hnutí Ano zase říká, že tam bylo blbě slyšet, jo? Že, že ta místo se nějak moc veliká, má blbou akustiku, takže ten, kdo mluvil jako na druhé straně stolu, že, že, mu jako blbě rozuměli, takže možná, že odkývali něco, co jako neměli, protože to neslyšeli. Jo. V každém případě je to úplně jedno. Jo. stejně hnutí ano, ten prezident ani Markéta Pekarová Adamová, ani Marian Jurečka nepřemluví k tomu, nebo nedonutí tím, že, hejte, ta je to v zápise, No, tady si podívejte, tam to je. Takže vy teď pěkně budete hlasovat pro. A nebo my to prohlasujeme svojí většinou a máte smůlu. No, Pak to jednání ale ztrácí smysl. Jo? Protože oni to samozřejmě prohlasovat tou většinou s tou osmičkou můžou, to je jasný. Ale, ale, když příště vyhraje Babiš a dá dohromady s někým, jin, s někým kdo se do toho parlamentu dostane nějakou jinou koalici, no tak to zase zrušej. Takže to je vlastně zbytečný. A vůči lidem je to jako neuctivý, jo? To handrkování. Já, já, si myslím, že teď Ferby by o té koalice bylo nehádat se o ten zápis, to je úplně jedno, a Babiš to nechce. Neurážet Babiše, že byl zrovna nadovolený a že se vrátí, jak si to přečet a že už se mu to nelíbilo a že Šilerová zavlíčka, Havlíčkem něco, co, co neměli neměla, že dostali kartáč. Tak ať si to teda prohlasují s tou osmičkou, a doufaj, že po příštích volbách vyhrajou volby, sestavejí tu vládu a ten zákon udrží platnosti. Protože jestli se to zase zruší, tak už to bude po druhý a už, už, už je to trapný. A teď další komentář. Po dlouhé době a došlo jako k oznámené, teď ne rekonstrukci vlády, ale k výměně ministra. Jo. Už je to teda po 8, takže... Jako za ty dva nebo dva, dva roky a kousek, kdy Petr Fiala vládne, už je to vlastně dva a půl roku, jo. Ta jeho vláda byla jmenována v prosinci roku 21. Teď máme teda duben nebo za chvilku květen roku 2024, takže je to dva a půl roku. Je to osmá změna, no. Což jako vlastně není, není tak málo, jo. Ono to vypadá, že, že ten kabinet Petra Fialy se nemění, ale tak jako mění. Uh, tentokrát má rezignovat jako Helena Langšádlová. O, o to by ani nešlo, protože Helenu Langšádlovou vlastně nikdo nezná. Uh, je to taková jedna z těch neviditelných ministryň. Ale teď se jí vlastně chci zastat a vysvětlit to. Ona dostala na, za úkol... <laughs> vědu a výzkum a nedostala žádný ministerstvo. Jo? A podle zákona, toho kompetenčního zákona, za oblast vědy a výzkumu odpovídá ministerstvo školství. Takže ta na to má příslušní odbory a sekčního ředitele a takovýhle. A náměstka samozřejmě pro, pro, tu oblast vědy a výzkumu a vysokého školství. A vedle toho vznikne jako ministerstvo, který jako sedí od ministerstva školství asi o kilometr vedle na Klárově na úřadu vlády, kde ne, to je ministerstvo. Oni měli tři kanceláře, které dohromady dělalo 16 lidí. Tu čtvrtou kancelář měla ta No, A, a měla, měla ta řidiče z toho úřadu vlády a auto, superba. To je vlastně jako všechno. A vedle toho se, se, je Moloch ministerstva školství. Moloch Akademie věd, který samozřejmě soustředuje ty nejvýznamnější vědecké kapacity, které máme v různých ústavech, které jsou zřízeny jako zákonem, že jo, ta Akademie věd je zřízená zákonem, je to veřejná instituce a je samozřejmě mocná, jo, co bychom si říkali, i u novinářů, u veřejnosti, u vládních činitelů, když někam přijde předsedky Akademie věd nebo říct nějakého slovutního ústavu Akademie věd, jo? No, tak samozřejmě má jako vážnost, to je jako logický takže nějaký minister, který ho teď zleknutí zřídili s 16 úředníkama, se těžko může jako rovnat prestiží ve společnosti, dejme tomu předsedovi Akademie věd. Vedle toho máte vysoké školy, tak logicky vysoké školy se věnují oblasti vědy a výzkumu, tak čemu jinému by se jako věnovali, že to je jasný. A čerpají na to samozřejmě spoustu peněz ze rozpočtu ministerstva školství, rady vlády pro vědu a výzkum a tak dále. Jo. Máte tady různý centra excellence, které byly vystavěny ze státních zdrojů, z evropských zdrojů, tehdy z programu věda a výzkum pro konkurenceschopnost. No a do tohohle prostě posadili ministrní Langšádlovou a to z toho důvodu, že za to pr pěkně funguje, Protože věda a výzkum je jako naše priorita. A za B, že oni sebou tě, mezi sebou tě, ty skupiny strašně bojujou. Jo? Ministerstvo školství, konference rektorů, mocný vysoký školy typu Masarykova univerzita, Karlova univerzita jejich rektorové, jo? Rada vlády pro devy, vědu a výzkum, samotná akademie věd a její různí představitelé a tak. A to je prostě bitva. Samozřejmě bitva o prachy jako, bo, bo co jiného, jo? Co bychom si říkali, vláda většinou funguje jako bankomat pro různé tyhle ty instituce, jo? Jako představa, že nějaký minister pro vědu a výzkum bude jako debatovat s šéfem nějakého ústavu Akademie věd o biotechnologii nebo něčím podobným, je prostě milná, protože šéfa příslušního ústavu názory mana ministra o biotechnologii prostě nebo na biotechnologie nebo nebo biochemii prostě nezajímají, že jo, k čemu on je odborník jako dostatečně velký na to, aby si to se svými kolegama vyjasnil. On od něj chce prachy, No a protože ministrině Langšádlová moc prachu neměla, protože to drží ministerstvo financí, ministerstvo školství a tak, no tak samozřejmě její prestiž v tom jako nebyla moc veliká. No a takhle se jí vlastně pomstili. A proč se jí pomstili? Proč jí nedali normální ministerstvo? No prostě proto, že Markéta Pekarová Adamová tehdy chtěla dělat ministrině, teda předsedkyni posenský sněmovny, jo. A tehdy Fiala říkal, hele, jestli bude vaše předsedkyně, vážená TOP 09, Uh, předsedkým poslaneckým Simony, to je za dvě ministerstva, takže dostanete jenom dvě ministerstva v té vládě. Jo? I když jste uh, jako součást naší koalice, dostanete jenom dvě ministerstva zdravotnictví, tam dáme tadyhle válka a pak tadyhle ministerstvo bez portfeje, kam si posadíte paní Langšádlovu nebo koho chcete a bude mít na starosti oblast vědu a výzkum, protože to dobře vypadá. To je vlastně všechno. Jo. A může za to Markéta Pekarová Adamová, kdyby řekla, ne, my chceme čtyři ministerstva, obsadte tadyhle předsedu poslanecký sněmovny, pane Fiala, sám někým, já nevím, dejte si tam, koho chcete, z ODS, Marka Bendu nebo jako jiného, a dejte nám dvě velký ministerstva navíc, ministerstvo zahraničí nebo něco podobného, tak by samozřejmě prestiž TOP devět byla někde jinde. Takhle to dopadlo, jak to dopadlo. A ten nešťastník, který tam nastoupí po Langšádlový, to bude mít úplně stejný. Bude to neviditelný minister, ale bude mít v životopise, byl jsem ministr. Tak gratulky.